Pane hejtmane, dovolte mi otázku, jestli už teď, řekněme, celého půl roku před pravděpodobným termínem krajských voleb, přemýšlíte v těch intencích, když je teď řeč o tom, koho byste, co by potenciálně, samozřejmě to zdůrazňuji, vítězové voleb nevzali do koalice. Pokud by ta krajská vláda byla koaliční, pokud byste tedy, tak jak ukazují zatím, prognozy byly úspěšní. Tak nejlepší by bylo, kdyby jsme nepotřebovali nikoho. Jo. Samozřejmě máme nějakou strategii v těch volbách, nebudu to tady odkrývat, ale byť zdánlivě jsme mohli mít, jak se říká, koalici v tomto volebním období na každý rok jednu, protože bychom s každým měli o jeden hlas víc, tak s komunistama to nešlo, protože jeden dobře nevysvětlil, zda spolupracoval nebo nespolupracoval, a byl by to kace, kterými nás mlátili po hlavě pořád a skoro bychom neschválili většinu ani program, protože by nás bylo málo. S KDU samostatně, když u jednoho jsou zvyklí bývat a u druhého spávat, tak to bych do toho nešel, to jako je smrtící koalice. Protože při úspěchu by byli s náma, při neúspěchu by byli v opozici. Se starostama prostě oni to prokaučovali a jsou rád, že se ten kraj velice rychle odkopali, protože s lidma, kteří dají napřed něco do novin a potom vám to oznámí, jako s takovýma nemůžete jít do Holportu, zvláště když řekli, my vám navolíme všech 9 radních, ale už neřekli, že nechcou podepsat žádnou koaliční smlouvu, žádnou podporu žádného programu a že chtěli 5 uvolněných předsedů výboru. No to bych chtěl taky tak být v zastupitelstvu. Být uvolněný předseda výboru, radu nechat, ano, na radě si to rozhodněte, ale v zastupitelstvu nemáte partnera, takže to nešlo. S samotnou ODSkou, no tak to by tady už nikdo nepřežil. A protože jsme měli předtím koalici, kde jsme my vstoupili a pomohli jsme tomuto kraji, my jsme tam vstoupili, protože byla naše vláda nebo naše strana v koalici, ve vládní koalici a my jsme tomu kraji díky tomu, že jsme v té koalici byli, hodně pomohli. Tak jsme si mysleli, že se to prostě takhle jako vrátí, když teda ta Topolánková vláda, že to bude fungovat. My jsme nečekali, že bude taková pomsta za to vítězství, že prostě se mstili, kde to jenom šlo. Ale zase na druhou stranu, víte, přes to všechno, že mě to lidé vyčítali, tak já musím říct, že jsme dosáhli aspoň toho, že tady byl klid, že jsme se neškubali a mohli jsme se věnovat práci, protože tím, že ta koalice byla na třech nohách, tak kdyby se škubli jedni, tak věděli, že s týma druhýma to koučirujeme a opačně, takže to vlastně nikdo neskoušel. A byl tady relativní klid. A aby pan Gazdík přijel a čas od času tady plíhl jedovatou slinu a zas odjel, protože samozřejmě jedny noviny jsou skoro jako jejich stranický tisk, tak prostě, víte, mnozí z vás si vzpomenete, že jsem říkal, že život se mění a v tom, jakou atmosféru si tady vytvoříme, stejně budeme žít. Jo? A on zapomíná to, že je mladý a že to nemá na věky. A že tady bude muset žít. A že pomohl k devastaci této země s touto vládou, to je prostě nesporné. To je nesporné. Protože pomáhá držet tyto lidi pohromadě, jim už vůbec o tento národ nejde. Prosím vás, každý soudný člověk si uvědomí, že to není možné, aby toto vůbec udýchali, co oni na sebe vzájemně nakydají hnoja a potom prostě se drží pospolu a najednou se chce udržet. O nic jiného jim nejde. Nejde jim o lidi této země a čím dřív se zeberu v čerty, tím líp. A to jsou naštěstí já z klidné rodiny, rozumíte, kdybych byl nějaký divočák, tak už tam jsou a postupně na ně padám jednotlivě, protože samozřejmě každý soud by mě osvobodil, protože přímé hmotnosti se nemotornost předpokládá, nebo nedá se vyloučit. Teď jsou zvědavý, jaký z toho uděláte titulek, protože vám řeknu jenom takovou příhodu, ne, někteří jste fakt umělci. V 98. roku v dubnu přišla jedna vaše kolegyně se mě zeptat, jestli budu kandidovat a proč, a mě to tak zašrotovalo v té hlavě, říkám si, když řeknu ne, tak už se si mě nebaví, když řeknu ano, tak si řekne, ještě se z toho nevyhrabá z těch povodní a už se
prsí, že bude zase starostu, tak jsem si myslel, jak jsem byl geniální, rozumíte, tak má člověk se naučil aspoň o sobě pochybovat. Ten si říkal, jak jsem to vymyslel, řekl jsem, jestli budu cítit podporu a důvěru, tak ano. Otázka byla proč. A já, protože jsem si říkal, že už jste v té odpovědi odpověděl na odběr otázky, tak jsem se pokusil zažartovat. A řekl jsem, protože se domnívám, možná naivně, že budu potřebný. Víte, jaký byl titulek? Míšák se naivně domnívá, že bude potřebný. Takže, jako rozumíte, já když tak se někdy otevřu po našem, tak potom hledím, co se, ale to však uvidím, nechme se překvapit. Já si myslím, že dobrý titulek by byl Hejtman se chystá zalehnout gazdíka. Jo? To bylo... Paní senátorko,